Roman. Pěnu. A dej si na nos pěnu jak Santa. Dělej si fousy jak Santa. Ne, tam mě nemáš pěnu. Musíš ručičkou nabrat pěnu. Ručičkou. Ne, Romanku. Do vody. Bez houbičky, do vody jenom. A naber rukou pěnu. Takhle, dívej jak teta. Dívej, takhle. Tak. A takhle fousy jak Santa. Jak Santa. A pusinku si umí. Vem houbičku, Romi, houbičku vem. Houbičku, namoč houbičku do vody. Houbičku namoč do vody. Tak, a umí si pusinku. Tak. Tou druhou stranou, ne tou zrátníkou, tou druhou stranou. Ano, tou modrou stranou, Romi. Ne tou druhou. Otoč tu houbičku. Tak, ano. Ne. Tady takhle, touhle stranou, touto. No, vidíš to. A pupík si umí. Pupíček si umí. No, pupík. Tak. A zvedni ručičku pod pažama. No, máš tam pupíka. Ne. Ukaž, ale nedrou to. Vem si tu druhou houbu. Druhou, dívej, tady tuhle. Tak? No, ano, správně, ruku tam strč. Tak. Teď to namoč a umývej se. Ty jsi šikovnej. Tak, pusinku už máš umytou. Jasně. Tady? Tak. No. To je flaška vodlaku na místí tvoja? Jo, no vodlaku ne, Romanku, nedávej to ven, já si hned uklidím. Nedávej mě to do nádoby. To je jenom zvenku nalakovaný, jako to není vodlaku. To? A už chceš jít ven, Romy? Chceš jít ven? Ne. Ne? Tak ještě tam budeš, jo? Dobře. Budeš mít varhánky. Co? Varhánky budeš mít na nohách, na prstech a na ručičkách, no? No. Necákej, ať to necáká ven. Dobrý. Řekni ahoj, tetě. Řekni ahoj, ahoj. Ahoj. Ham? Ne, to se nepapá. Dobrý. Blablabla. Roman.